Ahoj, tady Pavel Říha, online strateg. Vítejte u seriálu rozhovorů Zrození experta. A dneska tady mám Vandu Pálkovou, která je propagátorkou zdobení krémem, založila cukrářskou online akademii a klub a spolupracuje s dalšíma expertama z oboru a vytvářejí online cukrářské kurzy. Ahoj, Vanda. Já tě zdravím, Pavla, zdravím vás všechny, ahoj. Vítám tě tady. Děkuji za pozvání. Představil jsem tě dobře? Úplně skvěle. Skvělý. Jsi nic nevynechal. Hele, jak ses k tomu dostala? Že děláš cukrařinu, zdobíš dorty, učíš to další lidi? Já nevím, kolik lidí se na to bude dívat a jestli je nějaký, který už mě znají, tak ty už ten příběh určitě někde slyšeli minimálně na webinářích nebo na mém webu. Ale dneska, když to natáčíme a začíná rok 2021, můžu to říct, doufám, tak je až neuvěřitelný ta celá cesta. A když si vzpomenu, je rok 2016 a já si kupuji onlineový kurz, jo, veliký mega business, jak prodávat na Amazonu v Americe vlastní produkt pod vlastní značkou, který trval několik týdnů. Cílem toho kurzu bylo najít si produkt, který v té Americe, ten fyzický produkt, budeš prodávat, přestože se bavíme dneska online a budeme bavit o onlineovém podnikání. Tak to byl ten fyzický konkrétní produkt. A já velmi pragmatickým výběrem jsem jenom postupovala, tak jak nám ten kurz říkal, a vybrala jsem si ve finále cukrářskou špičku, přestože když ten kurz začínal, tak já jsem cukrařinou neměla společného, ale lauternic. Já jsem takový, jak říkám, masový zabíjačkový dítě. Já jsem sladký nikdy moc nějak nejedávala, než by k tomu měla jako nějakou averzi, ale prostě nebyla to potřeba. Moje segra byla zrovna ta, která jedla ty čokolády a já jsem jedla to ovoce a to ostatní. A poslední parametr na ten výrobek bylo mějte k tomu vášeň. A troufnu si říct, kdyby tenhle parametr byl z těch parametrů dřív daný, tak ta cukrářská špička si ho nevyberu. A možná bych si vybral po něco jiného. Jo. Bylo to fakt jako... mám aj odložený ten sešit, kde jsem si psala, jak jsem procházela ty bestsellery, ty nejvíc prodávané výrobky podle těch parametrů a viděla jsem jich přes několik tisíc, jako desítek tisíc za ten týden. Měli jsme týden na tu první selekci, vybrala jsem 20. A já dneska, když vezmu, že jsem si zvolila úplně jako náhodně kategorii home and kitchen, kuchyně domácnost, mohla jsem zvolit sport. A možná bych dělala a úplně nic jiného. Co by se dělala teď? Učila skákat přes šlihadlo? Já nevím, jo, nebo možná ono bylo těch produktů takových v té době hodně jako zajímavých. A nebo možná kategorii baby a prodávala bych, já nevím co, úplně něco jiného. Jo. Takže vlastně to celé vzniklo jako podnikatelský záměr, kdy si chtěla prodávat nějaký fyzický produkt v Americe. Ano, přesně tak. Na Amazonu. A z toho vzniknul celý tenhle ten projekt, biznis. Celé sladké mámení. Celé sladké mámení.cz. Ano, přesně tak. Nebo kom, ale máme i tu CZ. Je to fakt jako... Když se na to dneska dívám, tak si říkám, že je to fakt velká haus. Jo, musím to říct takhle natvrdo. Protože pamatuju si, když jsem poslala tenhle produkt v tom výběru mojí partnerce a mámě a reakce moje mámy byla ty, co si nikdy sladký nejedla, budeš ti dělat jako cukrařinu. A já to tady mám sebou, jo? Já jsem to vzala, že když na to koukneš, tak prostě to, co to dělá, je tak krásný. A já jsem vždycky měla vztah k těm designovým věcem, tvůrčím, že jsem malovala, takže jsem se na to dívala tak, že cukrařina je postup, to se dá naučit. A když člověk má trochu tu kreativitu a nějaké cítění, vidět to hezký, tak jsem to prostě vzala jako výzvu. A bylo. A začala jsem tvořit tady tu krabicu, která je pod tím. Takže za 4, možná 4,5 roku vlastně si vybudovala něco úžasného, úspěšného, prostě projekt. Myslím si, jeden z nejzajímavějších, jestli ne nejzajímavější nás projekt. V Čechách na Slovensku, myslím, že ano. V Čechách na Slovensku o cukrařině. Máte obrovské množství online kurzů. Ano. Máte celý ten klub. No to klobouk to. Děkuji. Ale mě to strašně zajímá tenhle ten příběh. Právě proto, že se mi líbí, že jsi do toho šla podnikatelsky. Prostě dala jsi si nějaký záměr, pracovala jsi na tom a za 4 roky je to úplně někde jinde, než na tom začátku. Já myslím, Pavle, že ten, jako kdyby
rozhodující moment byl, že jedna věc byl ten fyzický produkt. Ale já ze svojí náturou a tvrdohlavostí jsem řekla, že chci umět ten produkt používat. A ještě v té první fázi, kdy to byli jenom zákazníci v Americe, na který já jsem jako fyzicky si nemohla šáhnout, protože byli ode mě strašně daleko, tak jsme to mohli udělat skrze nějaký návod nebo video, první instruktážní, který jsme natáčili, na kterým ani jsem nebyla já, ale jsem si našla prostě paní, která jsem viděla, že udělá dobrý krém, že když já ji naučím toto, tak ona to zvládne. A jsou tam na tom videu v podstatě vidět jenom její ruce, jo? Tak jako je nějaký ten záběr potať. Tak jsem řekla, já to chci umět a to byl ten moment. A moment ještě druhý zlomový byl, že jsem původně vůbec neplánovala podnikat v Čechách a na Slovensku nebo v tom našem evropském regionu, ale zůstat jenom v Americe, mít jenom notebook, ten výrobek a prodávat ho. A co se změnilo? Právě ta paní, s kterou jsme natáčeli to instruktážní video, mě vtedy řekla, já Pavla Fuchsova z Nebeských dortičků dělám mezi náma naprosto boží luxusní veganské cupcakey. Úplně jako jak nejsem vegan, tak tyhle jsou fakt skvělý. A ona mi vtedy říkala, že mě jako nechápe, když ten celý produkt, videa, návody, prostě jako všechno máme hotový pro americký trh, protože takhle celý nevezmu a nedám to k nám, když to u nás v té době nikdo vůbec neznal, to zdobení. Že to je strašná škoda a jako přiznám se, že jsem velmi zvažovala, protože z té předcházející kariéry jsem byla utahaná, jo, chtěla jsem opravdu mít moji hlavu, znalost, notebook, vyrobit zboží, dovézt ho a učit se ho prodávat na tom obrovském trhu, který je neuvěřitelný, že jo, miliardovej. A to bylo všechno. A sedět doma a dělat to. Takže online ho prodávat. Ale pak jsem si říkala zase, a já jsem ten člověk těch příležitostí, když to neudělám já, tak to udělá prostě někdo jiný, jo. A vím, že to bylo dobře, že jsem řekla OK. A tak vzniklo to Sladké mámení, protože když se podíváme, tak název je přesně ruská cukrářská špička, protože to vymysleli v Rusku a firma v Americe se jmenovala Be Finest, jo. Dneska máme i českou firmu Be Finest založenou taky, jo. A plno těch sladkých firm, ale když jsem přišla z agentury, že nemůžeme mít přece takhle blbej název pro něco sladkého v češtině, tak Janka moje říkala, no tak Sladké mámení, to přece jasný. A vzniklo Sladké mámení. A začala jsem postupnými krůčkami vytvářet něco, co tady nikdo neznal. Teď jsem nedávno nesla docela hodně malinkých balíčků na poštu s nějakým výrobkem jako dárek ke klubu, takovou formou pro klienty. A já jsem prostě dovezla, ještě nebyla sada hotová, jenom tu jednu špičku, já pak když tak můžu vybalit a ukázat. A já jsem ji za poštovné a balné posílala ženám v Čechách a na Slovensku, aby se s tím výrobkem jako naučili prodávat. A každému jsem napsala na tu obálku, tohle je špička číslo 5, ať vám dělá radost a sáček Vanda, jo. A dneska teď, jak jsem říkala o těch balíčkách, tak taky jsem si vzpomněla a napsala jsem na obálku, tohle je silikonová sada, ať vám dělá radost, máte to ke klubu. A musím říct, že prostě věděla jsem, že musím něco udělat, koupila jsem si aplikace od mužika Social Sprinters, udělali jsme fotosoutěž, než přišla sada. A důležitý, co vnímám a musím to vzpomenout, bylo spojení s dalšími lidmi. A dneska o tom určitě budeme mluvit s těma expertama, ale už i v té době. Už v tom roce 2016 nebylo to jenom s tou Pavlou, která mě pomáhala v rámci toho natáčení, ale s agenturou, která mě pomáhala už od začátku, kde jsem prostě chtěla, aby ten výrobek vypadal krásně. Já jsem ho nakreslila, jak si ho představuju, ale nejsem grafik, jo, takže už tu grafiku dělal někdo jiný. Že jsem oslovila Lenku Hnidákovou z Lely's Cupcake, což je v Praze jeden z nejlepších, a myslím si, že stále jeden z nejlepších cupcakeových obchodů. A dal mi na ně kontakt známa. Oni taky začínali, 3 dny po mně otevírali ten obchůdek. A jsem prostě napsala, že tohle mám, jestli se jim to bude líbit. S tou Lenkou jsme se domluvili, udělali jsme kurzy první společné. Jo, na to zdobení. A to spojení s ňou, myslím si, že bylo velmi klíčové i v té mé kariéře, protože ona zase byla obklopena dalšími lidmi z Apetitu, jo, různých foodblogerů, kterým jsme udělali kurz. A takhle jsem začala o sobě pomalinku dávat vědět. Mně tohle to přijde fakt silný, že prostě si v roce 2016 přišla, OK, šlo to přes nějaký fyzický produkt, ale z hlediska toho expert businessu, z toho online z těch online kurzů, dneska expert si před těma 4 rokama si nebyla a přesto si do toho šla. Mně přijde skvělá inspirace pro jako řadu lidí, kteří chtějí dělat expert business, ale třeba jako nemají to téma, nebo nevědí, nebo se nepřipadají, že jsou jako dostatek. Že to zvládnou, ano. Že to zvládnou.
Co bys jim poradila? Vzdělávat se. Jo, protože jak jsem tvrdohlavec v tom, že si jdu za tím, co si vymyslím a hledám příležitosti, tak si aj řeknu, že se to prostě naučím. A aby jsem se to naučila, ty to víš sám dobře, znamená, že musíš investovat ten čas, svůj čas, na úkor jiného času. Jiný je ten soukromý, nebo možná nějaký jiný pracovný, ale vycházím z toho, že většina těch lidí například ještě jsou v práci a nemůžou se tomu věnovat celý den, takže po práci, a musí se vzdělávat. A já jsem se vzdělávala, takže jsem seděla v té kuchyni a prostě dokud jsem se tu techniku nenaučila, nebyly žádné výukové videa na YouTube, nic, byly dvě videa, kde to bylo takhle zrychlené a vypadalo to hrozně jednoduše. A já jsem prostě seděla v té kuchyni a dokud jsem na to nepřišla, jak se to má udělat, tak jsem to dělala a pak jsem to začala učit i ty další. Ale kdybych skončila jenom dneska u květinkového zdobení jako kurzu fyzického, pak posléze onlineového a té sady, tak možná sladké mamení by nebylo. To další je to vzdělávání se další. A pro mě znamenalo, vidím trend, jo, že fakt sleduju, my jsme se aj před tím natáčením bavili o tom, kde je ten trh mimoevropský, nemyslím ani asijský, ale ten americký, jo, a co bychom si z něho mohli vzít. Prostě vidím trend, vím, kdo mě ho umí nejlíp naučit a za tím člověkem jedu. Takže takhle jsem jela prostě 2018 do Koreje. Jela jsem 2018 do Dubaje, jela jsem do Ruska, do Tajska. A jela jsem za těma úplně nejlepšíma. Já vím, že člověk si řekne, a kde na to vezmu ty peníze? No znamenalo to, že já jsem těmi pomalinkými kručkami, těmi malými prodejami, to nebrala, že jsem ty peníze utratila, jela na dovolenou nebo něco jiného. Já jsem to strádala k tomu, aby si mohla zaplatit zase tu drahou cestu, hotel a to drahé vzdělání individuální od toho člověka. A v momentě, když já jsem se vrátila a zlepšila jsem si tu svoji expertízu, ale jenom v nějaké oblasti, já jsem si řekla, že prostě nebudu fušovat do řemesla v té cukražině, to je takhle široký záběr, ale že vezmu jenom ten krém a v tom se chci zlepšovat, tak jsem prostě šla jenom k těmto lidem. A já jsem k nám přinášela pořád tu techniku, kterou tady do té doby nikdo ještě nedělal. A to bylo velké plus, že jsem prostě vycítila tu příležitost. Nečekala jsem, až to bude jasný, že to tady už se začne dělat, nebo to prosvěští tím internetem, ale hned jsem jela. A zase jsem se vzdělávala zase a zase a zase. A ta značka se pomalinku budovala, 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 budovala. Já vím, že dneska se dá vybudovat milionový biznis aj za rok. Dá, jo, opravdu, dá se, jo. A mně se to nepovedlo. Jo, v tom prvním roce. A dneska se na to můžu dívat, že za 4,5 roku už ano. Mm-hmm. Ale znamenalo to obrovské peníze investice do toho mého vzdělávání. A když otrhnu tu expertízu v podobě té cukrařiny a dám teď tu druhou, a to je to, co jsi vzpomenul na začátku, to je to podnikání. Tak v tomhle zase možná já jsem měla velkou výhodu, že jsem vyrůstala v rodině lidí, kteří jeho rodičů začali podnikat hned po revoluci. A já jsem v tom podstatě vyrůstala denodenně. Sama jsem podnikala předtím v jiných věcech. A i když jsem byla v makru, tak jsem pracovala na prostě manažerských podnicích, obchodních pozicích. Takže jsem jako byla, měla možnost využívat to, co jsem uměla. A to, co jsem se naučila v průběhu života, dneska je velká výhoda, že ty informace, které já jsem získávala x let, tak dneska a nebyly dostupné, že nebyly. Ani Google ještě v té době, jo. A já ho vyhledávat, že si to vzpomenu. Tak dneska jsi schopen ty tady dát do nějakého programu, který trvá rok, ale mě možná trval 15. A stál mě násobně, když to sečtu, násobně víc, než ten například roční program, a který já jsem neměla. A kdybych ho měla, což víme, v minulosti to nešlo, tak bych vystřelila ještě jako výrazně rychleji, výrazně rychleji. Zajímá mě určitě ta spolupráce s dalšími lidmi, kteří se dostanou za chvíli. Když si nakousla ten roční program Milionovou výzvu, jaký pro tebe byl ten rok uvnitř Milionové výzvy? Já jsem to i říkala na nějakých webinářích, do kterých jste mě pozvali, že jsem byla takový ten nepodaraný student, jo. V tom, že když se učí FAPIE, tak já jsem už FAPIE uměla, když se učí, tak a to je chyba, jo? Protože vím, že v těch návodech jsou plno věcí, které člověk se prostě ani nedělal. Jo? Takže myslím, že jsem ho v nějaké momentě odflákla. A dneska vím, že jako je toho škoda. A vím, že mám tento například rok na to, abych se vrátila k těm základům, které myslím, že ten biznis
stále funguje, funguje velmi dobře a roste, to je důležité. Já jsem říkala, když potvrdíme minulý rok, tak budu spokojená. Ale vím, že v těch základech jsou věci, které, když tam budou, tak to bude ještě silnější a bude to ještě pevnější. A začnou z ničeho nic se tvořit prodeje, které by se už mohly dávno tvořit, akorát já tam prostě ty základy jsem neměla. A to vnímám jako pro mě největší benefit té výzvy. Můžu se tam kdykoliv vrátit k těm věcem. A my jsme v rámci výsledku dostali aj tu 2020, jo, jako kdyby ten druhý běh. A jsem za to ráda, protože jsou tam noví lidi, jo, nějaké nové věci. Ale pro mě je to ten ucelený návod. To vnímám jako velký plus. Tak jak mě to pomohlo, ten ucelený návod, když jsem tvořila tenhle produkt. A bez něho bych v životě na Amazonu nezačala prodávat. A to musím říct, že než já jsem začala prodávat, tak Amazon změnil tak podmínky, že v podstatě poslední část kurzu nám byla úplně k ničemu v rámci launche produktu, protože to, co jsme se učili, změnil Amazon, už to nešlo vůbec použít, vůbec, jo. Takže člověk jako nebyl schopen, jo, musel sám a nějak se s tím popasovat. Tak v milionové výzvě jsou to věci, které jsou prostě funkční a jedou a vy jste schopni měnit, jo, jak se ten trh mění. A to, co vnímám jako velké plus, ještě to druhé, je ta obrovská komunita těch lidí, kteří sdílejí, nechci říkat stejné věci v smyslu jako produktu, ale těch myšlenek. Bavíme se o stejných věcech, a velmi podporující ty výsledky těch lidí. A to musím říct, že bylo i pro mě, jo, že když vezmu takhle na jar, jo, ten únor, březen, jste vyhlásili nějaké soutěže a troufnu si říct, že i pro mě, já jsem soutěživá, že to bylo to, že jste tam vyhlásili a vtedy jsem říkala, no to není možné, abych to neudělala. Jo, jo, to se tenkrát myslím vyhrál, to jsou, že to byl statisícový duben. Ale vím, že jsem do toho jako fága říkám, a točíme ještě, jedeme, děláme, prostě všichni jsme padali, víš kde, jak se říká. Ale toto jsou ty věci, které ta milionová výzva má a já nevím o žádném programu na tom našem trhu. Asi možná, že nějaký jsou, jo, ale ne, protože do nich nevidím dovnitř, ale tak jako myslím, že mám aspoň ten přehled, kdo co dělá, tak v takovémto objemu množství informací, péče, vás, mentorů, není. Děkujeme. Jestli ho někdo nebude chtít dokopírat, ale myslím, že ne. Že ty online lidi, kteří to učí, to, co učíte vy v rámci celého týmu, tak je vás tady pár jednotek a každý si, a nefušujete si vzájemně do těch témat tak nějak jako moc. No. Super. Pojďme se vrátit k tvýmu biznesu. A ty máš ty cukrářské špičky, fyzický produkt? Můžeš ukázat, jak to vypadá? Zbalím. Jo, tak to je taková ta... Já jsem chtěla, aby to nebyla hnusná krabice, aby když to člověk dostane, tak je to prostě krásný. A nevyhodíš ten obal, jo, vůbec. Že to máš odložený v tom, jo, celou dobu. A pak je tam druhá krabička. Ještě další. Dneska bychom to udělali hodně levněji, už protože to bylo skládaný, lepený, jo, když to vezmeš, jo. Ale já jsem, přiznám se, si to nakreslila jako na čtverečkovaném papíru a poslala jsem to výrobcovi, jestli to umí vyrobit, jo. A umí, já tady vyberu, aby to byla konkrétně aspoň jedna, to nevím, jestli na tom záběru vůbec bude vidět, ale že tak si to můžeš vzít. A... No a... Přesto jde ten krém, ano, a dělá to ty kytičky. Ne? Akorát musíš ustřihnout na tu špičku, yes. Dáš dovnitř krém, no a vyleze ti z toho tady toto. No aby to bylo dvojbarevný, tak to musíš nějak ten krém dovnitř dát, ty dvě barvy, aby to šlo. Mm-hmm. Takže výhoda té špičky, která je, než bych to vymyslela já, to jsou jiný lidi chytří, je, že jedným tahem vyrobíš jeden celý květ. Což je velmi jako úsporné řešení, protože mám tady jako něco jiného hned pod tím, a to je to korejské zdobení. A to se dělá, každý ten jeden lísteček se dělá zvlášť, jo? Takže to trvá úplně jinou dobu a tohle bylo obrovská inovace, jako zdobení krémem, protože toto je všecko, že všecko musíš udělat zvlášť. Takže je to výrazně pracnější. No a inovace byla, že někdo vymyslel, že to zvětší, vytvoří různé vzory. Když se podíváš, protože každý ten vzor dělá jiný. Každý je jiný. Každý je úplně jiný a vytvoří se jiný květ. Začala se tím fyzickým produktem. Dneska máš celou řadu online kurzů. Z toho biznesového hlediska, jak teďka máš třeba ten poměr prodeje těch fyzických produktů versus online?
A no tak, když se podíváme na minulý rok, který byl velmi specifický pro celý ten trh, tou situaci, která nastala, tak já jsem fyzických produktů udělala řádově asi tak 5% proti ještě roku 2019. Já jsem předtím opravdu, nechci říkat, že každý víkend, ale skoro každý víkend dělávala fyzické kurzy. Aha. Jeden ten důvod byl i to, že jestli jsem chtěla tvořit, investovat, jezdit, vzdělávat se, tak to cash flow prostě potřebuješ na to a ono se ty peníze nevyrobí sami a ani z toho prodeje té sady bych to nevyrobila. Jo, to prostě jako, nebo neuměla jsem to tou sadou tak mít takové prodeje na tomhle malém trhu, aby, a to jsem nejdražší. Jo, ta sada stojí necelý 4000 korun českých, takže to je úplně, jako kdyby člověk jako kdyby do koníčka investuje nějaké peníze a toto je už vlastně na té hraně té investice běžné. A protože ještě musíš suroviny koupit, že to není, jako nekončíme jenom tím výrobkem. A rok 2020 už jak vlastně začínal, tak já jsem, protože se to plánuje na podzim, tak já jsem to naplánovala 2019, už to jaro. Jo? A to se začalo posouvat, že jo, víme z jakých důvodů. Já jsem už prozřetelně podzim vůbec neplánovala, takže, nebo naplánovala jsem jednu Prahu, jednu Brno a nakonec tu Brno jsem zrušila úplně a Praha se bude přesouvat teď, až to bude možný. A velmi jsme se opřeli do točení onlineových kurzů. My jsme začali už 2018, kdy já jsem si koupila od tebe kurz Ziskový klub, jestli to můžu tady vzpomenout, protože jsem našla klub, cukrářský klub v Americe, který má nějakých 4,5 tisíc členů. Je to neuvěřitelné, ale minulý týden přišel e-mail, že už ne, že by ho zavřeli, jo, ale nebudou pokračovat v přidávání nových videí. A já si myslím, že je to jenom nějaká, taková, jako nějaká přechodná doba, protože na poslední v květnu přidali příspěvek na Facebook. A ten klub funguje 15 let. Jo, 15 let a je to na něm vidět, jo. Ale musím říct, to byla pro mě ta inspirace, že to funguje, že to je možný. Je pravda, že dneska jsou staří způsobem, jak to dělají. Hlavně začínali, kdy ještě žádné onlineové vzdělávání nebylo a nebyl ani YouTube, jo. Takže věřím tomu. Ale když vezmu, že jsem platila $12 každý měsíc, že bych tam chodila často moc ne, tak nám snížili na 10. A umíš si to spočítat, jestli je tam 4,5 tisíce členů a každý zaplatí $10, tak ty paní se to vyplatí stále. Jenom udržovat a v nějaké fázi možná to ukončí. Ale bylo to takový ten impuls k tomu začít točit. No a 2019 v lednu, 3. ledna jsme spustili klub a spustili jsme s 32 videami. Úplně jako toho korejského zdobení a květinkového. A já jsem řekla, že nejprve natočím to, co umím já. A v letě 2019 jsme měli 72 videí, tím jsme natočili jako to, co umím já. A v ten moment jsem říkala, a teď už musí přijít někdo jiný. A protože ty jsi to v tom kurzu říkal, jo, že ten klub buď bude postavený na tom člověku jako expertovi, nebo může být klub úplně jenom ten, který to řídí, anebo na další, nebo spojení, že jsou prostě různé možnosti. A tohle bylo pro mě, když vzpomínu tu technické nastavení, to klíčové sdělení, že jsem řekla, já už nepřekročím svůj stín, ani nechci, nemám důvod, já se chci na to dívat z pohledu toho, že jsem schopna spojit lidi, kteří jsou skvělí a možná by neuměli tu práci si tak dobře prodat a prodat to celý jako koncept. A nebýt toho, že minulý rok na podzim jsem nějaké potíže za zády, tak už začneme točit s jinými expertmi podzim 2019, tak jsme ho začali v únoru 2020. A teď máme reálně v klubu 17 kurzů, 249 videí natočených, ale máme ještě další kurzy, které tam nejsou, takže už se dneska pohybujeme, že máme přes 300 videí. Takže když vezmeš, že minulý rok 72 v létě, jo, 2000, když to vezmu 2019 a 2020, už jsme na tomhle číslo 21 začínáme. Navíděráte na rychlost. Jo, že to prostě fičí, no. Je vidět, že si dáváte záležet i vlastně na technickém zpracování těch kurzů. A jak je pro tebe tohle důležitý? Nebo proč se rozhodla to prostě dělat na té špičkové úrovni? Já dneska vím, a když se vrátím k té sadě, že dneska, kdybych ho tvořila, tak bych ho udělala za výrazně levnější náklady. Ale je to moje, to je moje blbá natura v tomto případě, že to chci megalomanský, jo? Chci to mít prostě nejlepší, jak já umím, protože já jsem taková jako Vanda. Jo? A já vím, že kdybych, a nejenom já, a moje rodiče, a vždycky jsme prostě řešili, já vím, že to možná svazující a zdržuje to a bylo to trvá, že to všechno chceme mít prostě tip-top a hezký.
A já, když jsem tvořila tu sadu a dělali jsme to video a ten e-book přes agenturu, že jsem to neudělala, mohla jsem to dělat a já na koleni, nějak by to dopadlo a určitě by se to aj prodávalo. Ale vtedy jsem řekla ne. A potom já už jsem nastavila tu raťku a řekla jsem si, já přece nechci jít pod ní. Jo? A s agenturou spolupracujeme od začátku, takže těch 4,5 roku, oni ví přesně, jak to chci. Já jenom prostě napíšu scénář, obsah, takhle a už jim nemusím říkat, dělejte takový záběr makový, oni přesně ví, co mají dělat. A naopak, když mi pošlo výstup, tak je to ještě lepší, než jsem si to představovala já. A já to mám jako v sobě. Já to prostě chci mít takhle, chci to mít co nejlíp, jsem schopná s lidmi, kterými to dělám, dosáhnout. Možná to dají líp, jo? Nebo určitě to jde líp. Já mám z toho jako dobrý pocit, z toho výstupu, že to je prostě perfektní. Mm-hmm. Trvá to, stojí to, vím to. Ono to jako není zadarmo, jo, takový výstup, ty fotky všechno. Neláká tě vzít mobil a točit to na mobil. No, jako někdy, když přijdou všechny ty faktury, tak si říkám, oh, bože, jo. Ale zase na druhé straně fakt mám z toho dobrý pocit a chce, nechce, se tím jako kdyby aj odliším. Když pozoruju tu širší scénu prostě všech těch receptů, vaření, food blogerů, Instagram. A já mám pocit, že strašně málo lidí využívají jako vlastně ty techniky toho expert marketingu, udělat online kurz, něco takového, že strašně málo lidí to využívá, včetně jako velkých značek na trhu. Mně to přijde strašná škoda a myslím si, že právě v tomhle tom je možná skvělý potenciál, protože jako kuchařku nebo nějakou knihu receptů prodává jako každej, ale těch online kurzů si myslím, že je stále má. No, ten prostor tady je a nebudu to, já budu ráda, když nebudou točit. Co se bude, netočte. ne, tak. Tak trochu to čte. No. Oni třeba vaří něco úplně jiného. Třeba vaří guláš. Přesně, jo, tak vařte, ano. A jo, že soutěž byla, že opeče celé Česko, tak to hodně zase jako pomohlo a bude další čas. Tak je to tak, a i když se to natočí, tak tomu chybí to celé, co ty víš, co myslím. Ne každý se chce pustit do toho technického nastavování, ne každý chce mít tu trpělivost, že než začnu A a než přijde D, jo, tak mezi tím musí být ještě B, C, jo, ale všichni by chtěli mít už D. A mám pocit, že je to právě drtivá většina toho trhu. Jako i špičky toho food blogerského trhu, nebo tak prostě, kdyby Pohrajch udělal online kurz, dejme tomu, tak to já jsem přesvědčený, že má jako z toho nakonec stejně větší biznes než z kuchařek. Já nevím, já samozřejmě nějak sohodnocení, když natočí s nimi televizi, protože Pohrajch má teďka zase nový s Ivetou Fabešovou cukrařiny, mají pořád, takže určitě mají z toho ty peníze. Ale stále si troufnu říct, že ten výnos by byl úplně několikanásobně jiný, než prostě, když jsem jenom v televizi, nechci říkat jenom, když jsem v televizi nebo udělám kuchařku. Jo. Já si myslím, že napsat knížku nebo být v televizi je marketing pro něco, co pak musím prodávat. Že? A že tohle by se dalo určitě výrazně být využité. OK, pojďme zpátky k tobě. Co máš v plánu do budoucna s tím podnikáním v příštích 3 až 5 letech? Co chceš dělat? Počkej, já si říkám, že takový nový téma, myslíš, že to stihnu se jako na chvilku odběhnu? Stihneme to? Určitě. Tak jsem tady. Skvělý. Já jsem si říkala, že by to chtěl nějakou změnu, cukrářskou. Přestrojila se s nám do cukrářské. Ano, ano, to je cukrářský rondon, nebo může být i kuchařský, možná pro někoho. Jo. Dáváš si na tom záležet. Všechno musí být. A co do budoucna? Jaký jsou plány? No, já jsem, jak jsem megalomanská, tak já mám vždycky i velký cíle. Včera jsem zrovna dělala kalkulace. Na ten celý, nebo tak ten celý rok už se člověk měl naplánovaný, ale jako kdyby takové, jako, jaký projekty chceme, co chceme natočit a tím, že, jak jsem říkala, ty naše kurzy něco stojí, jo, a je to několik desítek tisíc, jo, než vůbec jako vznikne a než podáme první kus, tak to chvíli trvá. Je to aj v tomto případě u mě o nějakých investicích. A jsou projekty, které jako ti prostě neřeknu.
jaké budou, jo? Mm-hmm. Protože jako nemůžu je říct a vím jenom já, moje rodina, jo? A nikdo jiný jako nemůže, ale... Aby to někdo neudělal dřív. Ano, v tomto případě ano, musím to jako říct. Ale všechny ty projekty, ty cukrářské, se budou točit ve vzdělávání. Jeden jsem už aj nastínila minulý rok a ten si myslím, že můžu vzpomenout. Já si stále myslím, že není to o tom jenom, aby jsme vzdělávali člověka, který to má jako zálibu, koníčka, relativně například se tím mají živý, jo. A pak jsou tady ty super profi, který si od nás vezmou nějaký takový ty pikošky. Ale aby jsme se vrátili i do toho vzdělávání dospělých, teď myslím jako to oficiální vzdělávání, a i vzdělávání dětí. Jo? Takže mně se jako povedlo v průběhu těch 4,5 roku, že jsem byla párkrát na nějakých středních školách učit to svoje zdobení s mojí sadou, což mě nesmírně těší, že oni si našli mě, jo? A pozvali mě. A to je něco, co mě vždycky bavilo, jo? Že oni vyberou těch pár žáků, který opravdu mají zájem, ne ty, co to mají, jakože tam musí jít, ale ty, co to chtějí, a vidíš tu jejich radost a podobně. A to stejný si myslím, že ten minulý rok a celá ta doba covidová to jenom ukazuje a jsem ráda, že se to distanční vzdělávání, jo, teď myslím pro ty děti, posunulo, jo, z toho prezenčního do toho distančního a že jsme se to prostě nenaučili ještě, ale učíme se to. I ty děti se to učí. A já si troufnu říct, že když umíme excelentně naučit někoho zvládnout takovej dort, no a prostě další věci onlineově, tak bychom to měli bychom to umět i ty děti naučit. Jo? Myslím si, že když tím dětem, které jsou zvyklí mít ten tablet, jsou zvyklí mít počítač, jsou zvyklí mít ten mobil v ruce, jo? Protože je to úplně jiná generace, jim ukážeš, že se můžeš vzdělávat online, i tu cukrařinu, tak to spojení těch technologií versus to řemeslo může být pro ně začít být výrazně zajímavější a přitáhne i ty nový lidi. Právě to byl jeden z takových motivů, kdy jsem se dívala, to bylo v té jarní vlně, na vystoupení ministra školství a jeho projektového týmu na téma vzdělávání do roku 2030. A vtedy si říkám, tyjo, proč by se rekvalifikace nemohly dělat částečně, distančně, když dneska rekvalifikace na cukráře, abys mohl mít živnost, probíhá. Teoretická výuka je úplně jednoduchá, nic jako komplikovaného, pak několikrát musíš zvládnout tu praktickou část, na kterou ani nemusíš chodit. Jo? To je jenom pro ně na tobě, si to zaplatíš a jdeš na tu zkoušku, tu musíš udělat. Proč by se ta část té výuky nemohla dělat distančně? Za prvé by se to zrychlilo, umožnilo by se to výraznému množství víc žen, chlapů, protože takhle si na to musí vyšetřit ten víkend, kdy tam musí na tu praxi dojít. Takže jsem si vtedy řekla, no tak, abych si zažila, jak to opravdu vypadá, tak jsem se opravdu v létě přihlásila na rekvalifikaci na jednu ze třech, jako kdyby těch věcí, které musíš zvládnout. Já na zkoušku jsem už nedošla, protože jsem si týden předtím vrtla kotník, takže bych tam ani neobstála. A od té doby bohužel se neučí, jo, takže stále čekám, že se otevře a já se můžu zase zavolat do školy, kdy bude kurz. Ale jeden z ten motivů bylo, že chci připravit projekt z jednou střední školou, jestli to bude ta brněnská, tedy ta Velká Charbulová, anebo nějaká jiná, to už je, máme plno klientů, máme, kteří jsou právě ze škol. A zkusíme natočit, je to projekt, který stojí peníze, že jo, vím, že tam bude plno odporu, že jo, od učitelů, jo, a od školy, ale troufnu si říct, že to prostě může fungovat. A to je takový jako hrozně dlouhodobý projekt, který vnímám jako plus. A kdyby se nám povedlo tu část rekvalifikace, a to vážně, já prostě nemám problém jít na to ministerstvo a bojovat za to, že by to se to mohlo v budoucnu prosadit do těch osnov. A myslím si, že by se to mohlo povést. Tak to je takový jako hodně ten dlouhodobý projekt, se stál 3-5 let. To úplně s tím koresponduje. A když by se nám to povedlo nejprve vyladit v té rekvalifikační části, tak si myslím, že pak už jenom kousek tomuto posunout do toho středoškolského pro ty děti. No a projekt, který já jsem už mluvila o něm před 2 lety a nějak jako prostě ne, že by vyšuměl. Ale při tom, co všecko, jako, do čeho jsem se pustila, tak na to mě už nezbývalo mých fyzických kapacit je, že si myslím, že by měl být i projekt a vzpomenu teď, jo, co běží ještě, nebo ještě to bude dobíhat, že jste vybírali peníze na nadací Krtek v rámci tady Brna. A já jsem úplně náhodně při hledání na internetu v Austrálii narazila právě na projekt. Nakonec vím, že nějaký podobný je v Anglii. Tam se to jmenuje Cake Angel.
A my jsme to nazvali Daruj dort dětem, ten projekt, který na papíři existuje, ale je to o tom založit nadaci, udělat a opravdu by to mělo být tak, že by jsme měli mít zprostředkovat prostě upečení dortu sladkého dětem, který ne, že jsou nemocní, který si to jejich rodiny z nějakého důvodu nemůžou dovolit. A víme, že prostě když ta poptávka přijde, tak já prostě šáhnu v tom regionu, v tom městě po někom, kdo to udělá a my mu poskytneme peníze na suroviny nebo prostě nějakým způsobem to dofinancujeme. Protože si myslím, že člověk by měl, jo, a já jsem vždycky byla taková, jako, jsem ten pomáhající a pečující, aby ten biznis, ten obchod byl vyvážený i něčím jiným a to něčím je v podstatě nad tím, jo, v té pyramidě. Aby člověk, když už pomáháme, tak aby tam byl i nějaký rozměr té pomoci, který, na kterým se nevydělává. To jsou krásné záměry. Já ti děkuju za sdílení. Poslední otázka. Která už to zazněla, ale zopakujeme to, kde tě lidi můžou najít, kde tě můžou sledovat v případě, že je to oslovil. Tak když půjdete, můžeme tam nebo můžeme na tebe? Můžeme tam? Když už aspoň celou dobu se díváme na sebe. Je to velmi jednoduchý. Písničku od Vondráčkovi Sladké mámení znáte, tak si to vzpomeňte, dejte si takovou tu asociaci, takže Sladké mámení a jestli zadáte CZ nebo kom, je to úplně jedno, stejně se dostanou stále na tu stejnou stránku. A z té stránky, to je taková ta prvotní, kterou jsme měli, se dostanete na všechny ty naše projekty, které jsme vytvořili a vytvoříme. Tak paráda, já ti moc děkuju za rozhovor. Děkuji za pozvání. A vy sledujte i příště Zrození experta s dalším zajímavým hostem. Mějte se krásně. Ahoj.